Čau, já jsem Michal Skořepa a tohle je pan Lynx. Děláme spolu muziku, která zní nějak takhle. Silly Lynx, jméno mé, pan Lynx. Chvíle ty, to temno, já do temna ty. Letos na podzim vydáváme debutovou desku, která se bude jmenovat Kdo se bojí, musí do lesa. Hodně se s tím pipláme, protože to chceme mít hezký. Hezký podle nás znamená. Luxusní dřevěná krabice s reliéfně vyrytým názvem desky. Co kus, to originál. Vkusně osazená kovovými serpetičkama, za který když prstem zaberete. Kovová hlava pana Lynxe v černém sametu. Když ji vezmete do ruky, je studená a překvapivě těžká. Slitina kovu připomíná zašlou měď. Ve skutečnosti je to fleška. Na vnitřní straně víka bude magneticky přichycená vyňuněná pošetka s mnohastránkovým bukletem zvoňovýho papíru. Každá z 9 písní bude štědře obdařena kvalitně natištěným ručně kresleným artworkem. Součástí balení bude i CD. Budeme moc rádi, když nás podpoříte, protože už 31. října si na tuhle věc budete moct šáhnout na našem koncertě v Paláci Akropolis.